Tak guys, pojďte si se mnou udělat takovýhle slimík. Není to recept nějaký slime bez aktivátoru, omlouvám se vám guys, ale ten vám taky můžu dát, protože jsem už jeden takovýhle si dělala bez aktivátoru. No teda, tak to bylo bublina asi na chvíli. Nevydržel moc dlouho, ale jdem si udělat. Takže budete na to potřebovat nějakýkoliv lepidlo, může to být i třeba takovýhle Herkules, ale k Herkulesu musí teda i pěnu, jinak vám to nebude aktivovat. A aktivátor. Takže jdem na to. Stál to nějakých 200 korun tady ty, oh my god, to je trošku moc, než jsem sama chtěla dělat, já nevím, je to tady. No, jestli to vidíte. Díky ty podložce. Aktivátor. Začnu s trošku více, protože když jsem dělala tady ten, tak to bylo trošku méně tohle vidle, takže jsem dala trošičku víc teďka na stát. Oh my god, vidíte to? Počkejte. Dělám to rukama, protože why not? Já to zase nechci přeaktivovat a do toho si dáme i trošičku pěny. Ještě trošičku toho kámo, koukejte, kolik jsem využila. Já fakt využívám mega málo toho aktivátoru, protože mě potom přijde takové plýtvání, když to třeba přeaktivujete. Já to dělám po takových malinkých částkách, protože teďka mám celý aktivátový stůl, guys. Takže to teďka tady z toho beru, jestli to ještě nemám hotový. Ale zase to nechci přeaktivovat, protože to je strašně nádherná barvička. Nevím jak vy, ale já tady tu barvu úplně miluji. Guys, máme na to jenom 3 minuty, takže čekejte asi part 2. Protože bohužel to dělám na TikTok Shorts. A ty mi nedají víc než prostě minutu, 3 minuty, takže čekejte part 2. Tak teď, když to mám to víc, tak tady z toho stolu, tady vidím ještě přebytky toho lepidla, tak teď taky k tomu vezmu. Vážně ty přebytky tam chci všechny mít, protože potom je to zaprvé plýtvání toho a nebylo to úplně nejlevnější, takže to vůbec nechci pít. Tady to. Okay, tady ještě přebytky. No asi guys, jako fakt čekejte part 2, protože za chvilku to skončí, to je 3 minutky naše, takže guys, já to tady jdu udělat mezi tím a vy se běžte podívat.